To jsi strašný, že? Ale to pohled. Ale do hlavy ho bere. No. Ale to je strašný had, fakt to je úplně nenajezený. Tu krabku zase vytáhnu, víš? No na světlo. Ať si ho vezme a... A už ho nepustí. Už je její. Viděl jsi to někdy? Co? Jako tak z televizi. Ale počkej, jo, viděl, já už jsem krmil na tím kdysi. Známý měl, ale hrozný ševí. Ale to taky malé, že? Jenom se políká úplně. Oni nemají vůbec panty. No. To roztáhne. Co už je tam? To šlo rychleji než to první, že? Ale lidi tak prostě sežrala 3 hláska. Už jde s pitím. Díky. No. A to je už to červená. To má jo, filmuju, protože jsme měli... Já mám z toho pamětku. Jo? V pohodě. Jsem si vzpomněla, jak jsem jela do toho, ne? Víš, jak jsem jela ve Frýsku. Tak prostě já jsem měla na ruce, ne, jako že se vyřívá, teď si víš, to jako se jako ale spíště to jede, ne? A bylo tak jako v pohodě, ne? Prostě já jsem to máte na ruce. Prostě žužovku červenou. Ona měla jezdit si židli, ona se odpichla, jela dozadu za kolegyněma, tam vyskočila se židle, prosím, abyste ju někdo od toho žida se toho hada bojí. Už je nažraná. Aj Mari, už nic nemám. Teďka zase máš na týden.